Zdravím všechny Transformeři fanoušky, vítejte u dalšího review. Dneska tady máme takového filmového exota, jmenuje se Starscream, Deep Space Starscream, je to Voyager figurka, u nás nebyla k dostání. A je to vlastně prémiová verze Starscreama, která je opravdu uchvatná, je tady vidět, když se chce, tak co se dokáže vytáhnout z celkem odfláklý Voyager verze. A co dokáže udělat ten pitomá barva, protože on je opravdu krásný, lesklej. Opravdu velice povedený a řekl bych, že vlastně z prvního filmu nejlepší Voyager Starscream, který vyšel. Tady máme na porovnání Thundercrackera, který je vlastně, dalo by se říct, to samý, akorát přebarvený do modrýho. Tady máme takovýhle záběr krásný. O, Thundercracker barevně. No, nemusím říkat, že Thundercracker nemá být podobný nějakému filmovému letadlu. Thundercracker je prostě vlastně, já bych to řekl, jeden ze členů Starscreamovy letky, který se vyznačuje modrou barvou. A ve dvojce vyjdou ke Starscreamově letce další dva Ramjet, pokud te kecám, to je takový bílej, a Skywarp, který je fialovo-černej. Takhle se podívám ze spoda. Jinak hlavní bryse, který vlastně se odlišoval Thundercracker filmovej od Starscreama, byla jiná hlava, ale to teďko tady nebudeme rozebírat. Dneska se zajímáme o namakaného Starscreama. Že ještě detaily, vidí takový žlutý kokpit, dokonce se sedadlem. Šedej čumák, tady to je jako stříbrný, tady jsou nějaké, kdo by se říct, takové šedočerné části. Stříbený povrch s pár šedými vybalováními. A tady je vidět kus hlavy. Momentálně to vypadá, ale jako, nevím, prostě ta hlava mi tady nesedí u těch všech Voyagerů starstvenových. No. Tady má obrovské děla, která se točí. Podíváme se na transformaci, která je u většiny lidí už celkem profláklá, známá, protože kdo by neměl nějakého Starscreama nebo Thundercrackera u nás doma v téhle době. Takže nejdřív tuhletu bubůstku odklopíme. Uvolníme nohy a tyhle části jakoby otevřeme. Tahem tam vytáhneme nohy ven, otočíme je a tyhle ty věcičky, jakoby to bylo kolena, ty takhle dáme ven a nohy vlastně jakoby sem převrátíme. A opět zacvaknem. Máme nohy. Ještě dáme takhle strnu, ale to potom. Teď se podíváme na velký mocný Starscreamův automorf. Takže čumák vlastně nyní musíme uvolnit. Takhle. Čumáková tady zůstane a vlastně sklo se s tímhle s tím uvolní a takhle. A nyní se udělá takový speciální super automorf, takový hokus pokus. Takže nejprve musíme uvolnit tyhle ty křídla.
a ty vytáhneme nahoru, takhle. Ruce dáme dolů. Tyhle ty zadní křídla zatím dáme děka pryč, protože tyhle ty, se kterými jsme dělali automorf, nyní musíme dát sem vlastně. Obě dvě. To je to trošku nedomyšlený, protože tyhle ty křídílka vám v tom blokujou, ale dá se to udělat s trochu šikovnosti, nebo to prostě urvete. Tak. Teď je takhle přehneme. Tak. Nohy koječe dáme dopředu. Tohleto, teď to vypadá jako Starscreamův, nechci říct co, to dáme dozadu. A vlastně nyní nám to bude držet i tyhle ty křídla, aby se nekinkaly. Tyhle ty dvě křídílka, ty dáme takhle. Tete capcůrek tady, ten dáme dolů. Takhle, aby nepřekážel, dáme ho dolů. A otočíme hlavu. Tyhle ty křídla po stranách, jak furt vypadávají, tak ty... U těch si přesně nejsem jistý, jak patří, ale dáme takhle, myslím, že to tam i někde v transformačním manuálu je.